Jestli jede k nám revizor. Gogolova revizora uvádějí s úspěchem po celém světě. Přesto ale to slovanské v nás mu rozumí více než kde jinde. Neposlali oni na mě udání, že ten revizor jede a zrovna jsem. Já jsem nedávno přemýšlel nad tím, jak by vypadal revizor, kdyby ho inscenovali třeba v Mexiku, čeho by se tam chytali, vlastně o čem by to tam asi bylo. A myslím si, že jsme jedna z těch enkláv národnostních, kde tomu Gogolovi nějak bytostně rozumíme, že vlastně ty v uvozovkách elity, do kterých se to strefuje, tak máme vlastně jako velmi podobně pitoreskně jako nastavené. Mají Italové své Delarte nebo i Francouzi, no tak Rusko má taky svoji nějakou grotesku, kterou asi úplně nejlépe vystihuje právě Gogol. A myslím si, že jsme docela věrni tomu, jak to napsal a jak si to, doufám, že představoval. Já si myslím, že u nás máme obrovské štěstí v tom, že leckdo říká, že nám je blízký, že jsme podobní jako anglickému humoru, ale zvláště protože jsme Slované, tak u nás rezonují právě i ty ruské klasiky. Takže já si myslím, že my jsme na tom úplně nejlépe, že náš divák jako si tu a tam odskočí i z Wilda třeba na Gogola a je spokojený. Jo? Nevím, jak je to v Anglii, to nevím, ale myslím si, že my jako taková ta brána toho humoru i anglického, i toho ruského jsme na tom nejlépe. Figurky jsou sice komické, ale zároveň velmi drsné a nelítostné. Chlestakov je sice darebák, ale hra je jich vlastně plná. Jedna přece jenom asi, řekněme, čistá figura tam je. Myslím si, že to je dcera hejtmana, která prostě jenom existuje, je ještě čistá, neskažená, ještě stále sní. A vlastně v tom je asi ta největší všiváctví toho Chlestakova. Že on sice všechny zesměšní, okrade, pošpiní, rozvrátí jim vztahy, vlastně rozvrátí ten společenský systém, ve kterém oni do jeho příjezdu žili. No jo, ale on dopustí to, aby se do něj to děvče zamilovalo, dokonce ji požádá o ruku a pak se bere zbytek peněz, co tam sama zmizí. On je zvyklý takhle jednat. Jakože poprvé se mu stalo, že je toho tolik a že může využít těch možností jako přehršel, ale potom na konto svého sluhy, který mu říká, pojďte už dnes, už to nemá smysl, tady fakt jako přijede někdo a všechno se provalí, tak na to konto potom on teda jako souhlasí, že utečou. Začátek té inscenace se odehrává ve scenografii Havlova odcházení a tady to obsazení bylo zřejmé, že ten herec, čili Vladimír Polák, který hrál v odcházení Kleina, čili toho člověka, který získá ten dům a vlastně ten stát a celou tu krajinu, tak vlastně v druhém díle toho odcházení, což je Gogolův revizor, hraje toho hejtmana, na kterého jednoho dne přijde ta kontrola.